Městské muzeum a galerie zahájilo v pátek 21. dubna slavnostní vernisáží už druhou letošní výstavu. V prostorách galerie se tentokrát prezentuje spolek výtvarných umělců Vysočiny. Výstava ve své pestrosti nabízí širokou škálu uměleckých technik. Mezi 21 vystavujících jsou totiž malíři, sochaři, grafici i fotografové. Každý si tak rozhodně na výstavě najde své oblíbené dílo. Malíři Vysočiny, v Hlinsku často skloňovaný pojem, se tentokrát ukazují v neobvyklém současném světle a jak již bylo řečeno, nejde pouze o malíře, ale i o další výtvarníky. Na aktuální výstavě jsou představena díla vzniklá převážně v posledních 5 letech. Páteční vernisáž zahájil ředitel Městského muzea a galerie Martin Horák spolu s předsedou Spolku výtvarných umělců Vysočiny panem Pavlem Tomanem, který přítomným krátce činnost spolku přiblížil a také představil několik přítomných umělců. O hudební doprovod vernisáže se tradičně postarali žáci základní umělecké školy, konkrétně kytaristé pod vedením pana učitele Roberta Freje, který hudební vstupy stručně okomentoval. Návštěvníci vernisáže odcházeli s příjemným pocitem kulturního zážitku a výstavu všichni shodně hodnotili jako velmi vydařenou. Přijďte se o tom tedy přesvědčit i vy. Výstava potrvá až do 11. června a otevřeno je denně kromě pondělí od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin. Jste srdečně zváni.